Martine, jsem rád, že tě můžu přivítat tady u nás na Letný. Právě si podepsal smlouvu, stal se hráčem Sparty. Předpokládám, pro tebe velká výzva. Je to pre mňa určite výzva, je to, myslím si, že pozitívny a pekný krok mojej kariére. Zástupci Liberce se vyjádřili v tom smyslu, že tuší, že tě ve svém týmu asi nedokážou udržet. Předpokládám, že těch nabídek bylo několik, tak co rozhodlo pro Spartu, co rozhodlo pro Letnou? Tak v prvom rade by som fakt povedal, že tie vzťahy v Liberci boli naštandardné a samozrejme ponúkli mi aj predĺženie zmluvy, ale od začiatku sme sa s pánom Nezmarom a s vedením klubu bavili len o nejakej ročnej zmluve a ja som sa chcel pozrieť opäť ďalej. Tých ponúk bolo viacej, ale rozhodol som sa pre Spartu aj z toho dôvodu, že som tu už nastúpil v nejakých skupinových fázach alebo predkolách Ligy majstrov, mám na to príjemné spomienky a myslím si, že hrať za Spartu je výzva pre každého jednoho hráča. Ty si to nakousil, ty se tady na tenhle stadion samozřejmě podíval v dresu Slovanu Liberec. Nicméně málo kdo už si vzpomene, že ty si v podstatě načal to neslavné vystoupení Sparty v playoff Ligy mistrů před 7 lety. Vychytal si Brejkla a Kvajukého a tím to vlastně pro nás všechno začalo. Tak to je asi tvoje nejlepší vzpomínka na tenhle stadion. Je pravda, že na tomto stadioně jsem zažil v prvom rade vynikající atmosféru. A mám na ňu výborné spomienky na tento zápas a samozrejme s Libercom už to také veselé nebolo, prehrali sme tu 1-0, ale rád sa vracam do minulosti k tomuto zápasu so Žilinou tu, pretože vyhrali sme tu, ak dobre pamätám, 2-0 a pre mňa to bol jeden z tých najkrajších a najpamätnejších zápasov. Přicházíš do trenérského týmu, respektive do brankářského týmu Dana Zítky k velký konkurenci. Je to David Byčík, Viktor Budinský, Tomáš Koubek. Tak jak se těšíš na tuhle konkurenci a na nový parťáky v tomhle týmu? Tak život je o výzvách a já se samozřejmě těším na tuto další zkušenost a samozřejmě uvědomujem si tu, že kvalita v Spartě na brankářském postě je enormná, vysoká, ale o to lepší pro mě. Jednoducho, já bych se rád posouval v svojich hranicách stále vyššie a tá konkurencia je tu na to, aby som opäť pomaličkými a postupnými krokmi sa posúval niekam. Čiže konkurencia je dobrá, ale verím v to, že sa dopracujem k tomu vytúženému prvému miestu v bráne.